Strana 52, cvičení 4. Přečtěte si zadání. Tohle vypadá zajímavě. Přerušte video a vyřešte. Za chvíli si porovnáme řešení. Tak jak jste se s tím vyrovnali? Přečteme si to zadání ještě jednou. Dopente matematická znaménka plus minus násobení dělení krát děleno tak, aby byly výpočty správné. No. 82 416 a já musím něco projít s dvěma stovkama, abych dostal 82 200, hele, 216, tady je 400, tady je 200, to je o 200 víc, no tak tohle to zmenším, minus 200 a je to. Přením, jestli to bude takhle lehký, 4870 a něco mám udělat se 120, abych dostal 4990. To je přičtený. 800, 970, 90, jo. Ale tohle vypadá už náročně. Z 20 krát závorka a v té závorce 80, 60 a výsledek má být 400. Hmm. Takže abych z 20 pomocí závorky dostal 400, tak tohle by muselo dát dohromady buď 380, to kdyby to bylo přičtený, a nebo by to mohlo dát dohromady tedy 20 a potom 20 x 20, jo, to se rovná 400. 480 přes 60 přes dvojku a mám se dostat až na čtyřku, tak to musím hodně zmenšovat, a hodně velký zmenšování je dělení, tak uvidíme, co to provede. 480 děleno 60, to je jako 48 děleno 6, to je 8, a, na, a jo, a tady ještě jednou vydělíme 8 děleno 2 a jsme na čtyřech. Hm, dobrý. Tak, 300 přes 60, 50 na 250. Ho, takže tady bych z tohohle, abych od 300 odečet 50, z tohohle 50 neudělám. Tak to zkusím jinak. Já to vydělím. Je číta 360, to je jako 30 děleno 6, to je 5. A 5x50, jo, takhle je 250. No, a tady, z 270 na 60, abych to přičet, potom viděli. No, já to zkusím zase vydělit. Co dostanu? 270 děleno 90. To je jako 27 děleno 9. To jsou 3, hm, 3 x 20. Tak, takhle jsem uvažoval já. Nevím, jak jste uvažovali vy. A uvažoval jsem dobře. Tak jo, zajímavý cvičení.